Důležité je nalézt na cestě spojence. Šest let jsem strávil mezi lidmi a učil je o cestě. Šest let života ve městech je pro poutníka až příliš dlouhá doba. Mé šaty pokryl prach ulic a mou mysl světské starosti. Rozhodl jsem se proto odejít do jedné z v blízkosti Kamaldulského kláštera. Cestoval jsem po staré lesní cestě, kterou si krajina brala pozvolna zpět. Sandály se mi bořily do bahna a brzy mi došly zásoby jídla. Jednoho večera jsem došel k brodu a když jsem se ho po kluských kamenech snažil překonat, uklouzla mi noha. Zranil jsem si v silném proudu kotník. Další chůze se stala ještě namáhavější. Posadil jsem se pod černým tysem který rostl u břehu a přemýšlel, co budu dělat. Po chvíli mě sticha vyrušil dusot kopit. Blížila se ke mně skupina jezdců. Vstal jsem a ta, která je vedla, zpomalila. Hned mě poznala a vykřikla. Karlázy, co tady děláte? Nikdo to s koňmi neuměl tak, jak to s nimi uměla Epona. Opouštím město Epono, jsem na cestě ke klášteru, kde bych rád očistil svou mysl. A co se vám stalo s nohou? Máte ji celou fialovou. Zranil jsem se, když jsem se snažil přebrodit potok. Potřeboval bych tvou pomoc. Se skočila z koně a objala mě. Od našeho posledního setkání v olivovém háji uteklo již mnoho let. Začala mi vyprávět, že se nakonec odhodlala a koupila zašlou stáji ve své vesnici opravila ji a protože dělala to, co skutečně měla, stáj se brzy rozrostla. Vydělala dost peněz a založila vlastní chov. A teď už ji znali kupci z celého kraje. Právě se vracela z obchodní cesty na západ, kam převážela 20 vzácných berberských koní. Bylo nám osudem, že i ona znala tu starou bahnitou cestu a po letech jsme se opět setkali. Vzala mě na svého koně a přátelsky naléhala, že se před další cestou musím uzdravit. Nabídla mi péči svého domu. Souhlasil jsem a ona mě dovezla do vsi, kde jsem se stal opečovávaným hostem. Její stáje se rozrostly. Pracovalo pro ně na sto lidí z okolí. Poznal jsem jejího muže, znamenitého cizeléra, i jejich dospělou dceru, která mi u bylinkářky nechala připravit kostivalovou mast. Dny jsem trávil ve stájích a obdivoval krásu jejich koní. Měsíc rychle utekl a já se zbavil otoku i bolesti. Když nastalo novoluní, byl jsem připraven pokračovat do kláštera. Epona to věděla a přišla za mnou. Pomohl jste mi v životě nalézt správnou cestu. Dělám, co dělat mám. Znovu jsem našla hloubku ve vztahu s manželem a uvolnila se vření z ramen své dcery. Několik let jsem se vás pokoušela nalézt. Marně. Teď mi vás ale osud znova postavil do cesty a proto vás žádám, než odejdete tam, kam lidé jako vy musí odcházet, promluvte ke mně a k lidem z mé vsi o lidských vztazích. Dobře, Epono. Ať se tedy den našeho loučení stane dnem velkého schromáždění. Svolala nakonec na dvě stovky lidí z okolních psí a statků. Všechny je schromáždila nedaleko jízdárny. Když jsem viděl, kolik jich je, přemýšlel jsem, co jim mohu dát za čas, po který ponechali své nástroje ležet ledem v kůlně a svá pole opuštěná. Předstoupil jsem před ně natáhl k ním ruku a vyzval je, ať se ptají na to, co je zajímá. Jako první se zvedla Eponina dospělá dcera a řekla Karlázy, promluv k nám o rodičích. A já jí dal, co si ode mě žádala. Vaši rodiče jsou prvními spojenci, které jste na cestě potkali. Stejně jako jste si vy nemohli zvolit, v jakém domě se narodíte, Nevybírali si ani vaši rodiče, kdo se narodí v tom jejich. Přesto vás přijeli a když jste neviděli, byli vaším okem. Než jste se dokázali postavit, nosili vás v náručí. Dlouhá léta nad vámi drželi ochranou ruku a trpělivě čekali, než budete dost silní, abyste se sami vydali do světa. Ohlédla se na Eponu a ještě se mě zeptala: Jak se k ním máme chovat? Neodcházejte na dlouhé cesty, aniž byste jim řekli, kam jdete. Pokud je to možné, snažte se je vést k moudrosti, aby se nespůsobovali zbytečné utrpení. Mějte je v úctě. Závazek, který k něm máte, a to především ke své matce, je nesplatitelný. Plně ho můžete vyrovnat až u vlastních dětí. A co když někomu v mládí rodiče ublížili? Pokud to dokáže, tak a tím odpustí. Vaši rodiče jsou vám ve vaší kráse i ošklivosti, v lásce i nenávisti darem. Stejně tak jste darem i vy jim. Přijměte se proto s pochopením, protože i když jste se poznali jako naprostí cizinci, tak si už navždy zůstanete blízcí. Zvedl se urostlý mladík v hrubé košili a zeptal se. Karlázy, čeká mě cesta do země daleko od statku mé rodiny. Lidé tam mají jiné zvyky a mluví cizím jazykem. Mám z toho obavy. Řekněte, má vůbec smysl, abych se na takovou cestu vydával a vzdaloval se svým bratrům? Pokud tě na cestu volá tvá duše, tak bude lepší se tam vydat a nalézt bratry nové. Stará doba se přece už naplnila a tvoji blízcí nemusí být jen z linie vlastního rodu. Ničeho se neboj. Tvůj bratr ti zůstane, avšak necti ho už krvi. Nové právo říká, že se tvým bratrem může stát každý, koho přijmeš silou svého srdce. Neznám žádné nové právo. Mám z těch cizích opravdu nepříjemný pocit a naopak se obávám, že mezi nimi naleznu mnoho nepřátel. Cestuj s pokorou a čistým záměrem. Uvidíš, že i v té nejvzdálenější zemi potkáš spíše než nepřátele, jen samé sobě podobné. Možná budou mluvit neznámou řečí, nebo budou jinak oblečeni, ale uvnitř budou mít stejného ducha jako ty. Pamatuj, že nad zemí za sněžnou čarou je jen jedna říše, a třeba, že má mnoho příbytků a království spočine v ní každá z duší. Pověz mi ty blázne, kdo je ten tvůj nepřítel? Může se snad duše, která je věčná, stranit věčného? Věčný věčnému přece nemůže být lohostejný. Nemůže se ho strachovat ani ho nenávidět, protože je s ním navždy spojen. Ještě jsem mu řekl. Dodnes se zapaloval svíčky za ty, kteří jsou ti blízcí. Ale zítra je zapal i za ty, které neznáš a za ty, kterým říkáš nepřátelé. Tím své srdce připravíš na dlouhou cestu. Vstal vysoký muž a zeptal se. Promluvte o lidech, ať poznáme, jací jsou. Ukázal jsem ke stájím za námi. Podívejte se na ty břízy. Na jedné sedí vlaštovky a na druhé kosy. Stejní ptáci spolu sedají na jednom stromě. A podobné je to i u lidí. O tom, koho zahlédnu radice s pošetilci, si řeknu, že je sám pošetilcem. Naopak o tom, kterého uvidím radice s moudrými, si řeknu, že je také moudrý. Sami poznejte, kam směřují ti, kterými se obklopujete, protože tam povedou i vás. Zvedl se zavalitý muž a zeptal se řekněte, jak si máme vybrat dobré přátele. Ostatní souhlasně zamručili. Lidé se netouží spojit přímo s osobou toho druhého, ale spíše s kvalitami, které pro ně představuje. Sami musíte vědět, co je pro vás hodnotné. Pokud vás u druhého přitahuje drahé vyšívání, sladké řeči, krásné tělo nebo dnešní sláva, tak se raději rychle zastavte. Chystáte se spojit s něčím, co brzy odnese vítr. Hledejte v druhých něco, co vítr neodnese. Laskavost, upřímnost, skromnost, čistotu srdce, touhu po pravdě a zralost duše. To jsou přece ty nejsladší plody, které může člověk člověku dát. Mnozí z farmářů se starali o vinice, a proto jsem jim řekl. Při výběru spojenců si počínejte jako vinař, který vybírá keř do svého vinohradu. Už z dálky se dívá, jestli nejsou jeho větve oschlé a zdali na nich najde dost ovoce. Pokud je spokojen, přistoupí blíž a rukou sejme několik plodů. Dva si vloží do úst, aby ochutnal, zda mají dobrou chuť. Zjistí-li, že mu ten keř přinese chutnou a bohatou úrodu, nejen za něj dobře zaplatí, ale také ho zasadí do své nejlepší hlíny a bude o něj s radostí pečovat. Naopak hloupý vinař koupí stromek, aniž by ho blíže proskoumal. Nechá se zmást prvním dojmem a do půdy se zasadí laciné keře s mizerným výnosem a hořkými plody. Takové nejen, že mu nedají dobrou úrodu, ale ani o ně nebude s radostí pečovat. Znovu se zvedla Eponina dcera. Co máme dělat, když jsme si své spojence špatně vybrali? Pokud je tvá vinice plná špatných keřů, které nedávají úrodu, zamysli se, proč tam zabírají místo. Dej jim ještě poslední šanci, okopej je, pohnoj je, ale pokud neponesou ovoce ani pak, pokácej je. Viděl jsem, že jí má slova trápí. Někdy je moudřejší změnit ty, kterými se obklopuješ, než se snažit změnit jejich povahu. Pouč se ze svých chyb a spojence vybírej raději podle povahy cesty, na kterou se s ním chceš vydat. Jiného si vybere ten, kdo se chce jen pro zábavu plavit na jezeře, než ten, který se chystá obeplout svět. A pokud se s druhým toužíš plavit daleko, dobře se zamysli, zdali se v malé kajutě snesete. Příště, až poznáš, že si zvolila špatně, tak než aby zdále zavírala oči, raději se nevhodnému spojenci i hned postav. Nechtěj měnit jeho, ale vztah, který spolu máte. Řekni, že vidíš, že se každý z vás touží plavit jiným směrem. Bude lepší se rozdělit dříve, než se mezi vámi rozhoří nesoulad. Neházej ale druhého přes palubu, ani mu jinak neubližuji. Vždyť sama si ho k sobě přijela. Zastavte v přístavu a srovnejte účty, ať mezi vámi nezůstane žádný dluh. Pokud toho druhý nebude schopný, tak mu ho raději odpust. Rozlučte se a vraťte si svou volnost. Sepla dlaně a potichu, aniž by to ostatní viděli, mi poděkovala. Z davu vyšel silný muž, Sekera na jeho opasku napovídala, že pracuje v lese. Karlázy, povězte mi ještě více o tom, jak si mám vybrat dobrého spojence. Stále přemítám, jestli se na cesty vydat sám nebo s druhými. Chceš li jít rychle, tak jdi sám. Ale jestli chceš dojít daleko, tak cestuj s druhým. Vždyť pokud jdou dva a jeden padne, druhý ho zvedne. Když ale padne osamělý, tak kdo zvedne jeho? Blízkých spojenců není třeba mnoho. Raději, ať jsou silní takoví, kteří získali na svět správný pohled a sami se vypracovali. S nimi se spoj a uvidíš, že dokud vás povede společný cíl, poletíte jako orli. Přece i dějiny této země jsou psány těmi, kteří uměli vytvářet pevná spojenectví. Nečekej, ale, že taková pevnost vznikne přes noc. Skutečně se s druhými porozumět vyžaduje čas. Vaše dvoření, ať se podobá dlouhému dešti, který vytrvale zalévá zem, dokud ji nepronikne a nespojí se s ní. Z takové půdy vyroste mnoho dobrého. Na co si mám při hledání spojenců dát pozor? Pokud budou vaše základní morální a politické hodnoty odlišné, je pravděpodobné, že časem vznikne nesoulad. Budete jako kůň, jehož přední nohy chtějí jít dopředu a zadní dozadu. Takového koně ale nikdo nechce, protože v každém závodě prohraje. A co když si vyberu dobrého spojence, ale přesto mezi námi na cestě vyvstanou spory? Pak se spolu utkejte slovy, ale jen za účelem, abyste z toho těžkého zápasu stvořili něco ještě krásnějšího a posílili tím smysl vašeho spojenectví. Nestujte sami proti sobě, ale proti problémům, které vyvstanou, protože jen tak budete v přesile a zvítězíte. Mohu udělat něco proto, aby se mnou dobří spojenci vydrželi? Stejně jako se ptáš mě, Tázej se i sám sebe. Pokud bude tvůj blízký potřebovat zastavit, tak zastav. Oba se na cestě budete měnit a proto nesrovnávej, kým byl včera a kým je dnes. Málo na tom záleží. Nežádej od něj dokonalost, ale raději poznej, kým skutečně je. Zajímej se o jeho světonázor a pochop, čemu věří. Chcete-li uspět, Musíte kráčet sladění a navazovat na slabosti jednoho silou druhého. Pravidelně se proto setkávejte, abyste zkoumali, kam ukazuje střelka kompasu. Číše pozvedněte až ve chvíli, kdy mezi vámi bude schoda a oba budete chtít cestovat za vznešenými cíly. Zamyslel jsem se a dodal. Je tu ještě něco. Věrnost až příliš lidí vídám zapomínat na ty, kteří jim pomáhali nahoru. Pokud tě někdo vyvedl z údolí stínů, pokud tě dovedl k bohatství nebo k léčivému kořenu, nezapomeň mu za jeho pomoc poděkovat. Vděčnost za to, že ti druhý pomohl, projev tím, že mu budeš v těžké chvíli věrný. Postavil se manžel Epony, znamenitý cizelér, a zeptal se. Karlázy, řekněte, kdo je tedy člověku nejlepším přítelem? Odpověděl se mu příběhem, který jsem zaslechl v Isfahánu. Tamní kronikář mi vyprávil, že jeden čerstvě zvolený šách pověřil svého nejlepšího přítele, aby se stal vůdcem opozice. Ten jakmile se to dozvěděl, se vyděsil do běla. Ani ve snu by ho totiž nenapadlo svému drahému příteli veřejně oponovat. Šách ho proto pozval k rozhovoru, aby mu vysvětlil, jaký záměr ho k tomuto rozhodnutí přivedl. Příteli, ty jsi ten nejvěrnější a nejmoudřejší muž, kterého znám. A právě proto si tě nejvíc vážím. Pokaždé, když jsem žil v klamu nebo se chystal vkročit do pasti, si mě zastavil, Nelhal si mi ani ve chvílích slávy, aby jsi udržel mou přízeň. Mezi námi stojí skutečný most přátelství, který vyrostl v těžkých chvílích, kdy jsme společně usedali k modlitbě. Nyní mi byla dána role ještě mnohem závažnější a nevládnu už pouze sobě, ale celé říši. Nemohu si dovolit chybovat. Řekni, koho jiného bych měl delegovat do tak důležité funkce – kdo by měl oponovat mým názorům? Může to snad dělat někdo jiný než přítel, kterému nejvíc věřím? Zeptal jsem se cizeléra, zdali mi rozumí, a on kývl hlavou. Dobrý přítel je ten, který bude správně soudit tvé šílenství. Když budeš říkat, že vidíš draky, tak řekne, neblázni. Když budeš chtít skočit, tak řekne, neskákej. A když se budeš chtít pomstít, tak ti řekne, nemsti se. To falešný přítel tě navede na cestu, které by se sám vyhnul se slovy Ano, tudy jdi, to je pro tebe dobré. Usměje se a jakmile projdeš, začne se za tebou plížit a v temné uličce ti podrazí nohy. To, aby od tebe přebral žezlo, po kterém sám toužil. Nad tvým pádem řekne, ten blázen, špatnou cestou se vydal. Pravému příteli o tvé žezlo nejde. Sám je vládcem svého království a proto se ti bez ostychu postaví čelem. Toho vyslechni. A i kdyby tě jeho upřímnost bolela, padni před ním na kolena a chval ho. Děkuji, že nejsi jen můj stín a že nekýveš, když já kývu. Pak vstaň a jděte po boku. Zvedl jsem k ním ruce a řekl. Poznal jsem, že všechny věci světa se více přitahují, když jsou od sebe daleko a odpuzují, když se přiblíží až moc blízko. Takový je i zákon lidí a ti, kteří ho neslyší, se budou zbytečně trápit. Nenárokujte si svobodu svých spojenců a neříkejte jim, že potřebujete jistotu jejich spojenectví. V domě, kde se snaží jeden druhého ovládat, zůstanou oba sluhy. První bude sloužit člověku a druhý se stane otrokem vlastní touhy povládnutí. Svoboda ať je jílem, který drží váš dům pohromadě. Vyrážejte spolu na cesty, ale každého ať nesou vlastní nohy. Užívejte dní, kdy spolu půjdete po cestě, a na nebi nebude jediného obláčku hluboké momenty bude střídat radost důvěrného ticha a vaše srdce bude chtít vykřiknout, že pro další den po boku takového přítele byl halo i vlastní smrti. Postavila se mladá dívka s dlouhými vlasy a řekla. Karlázy, promluvte o lásce. Ukázal jsem na stoli, kde bylo připraveno pohoštění. Když jsou na stolech krevety a dobré víno, Vydrží u nich sedět každý? Kdo u nich ale zůstane sedět, až bude všechno snědeno? Až vyprchají emoce a lehkost poblouznění? Teprve tehdy přichází chvíle, kdy v sobě člověk nalézá lásku. Pracuje na ní, aby vykvetla do své nejkrásnější podoby a proměnila se v cit, který nehledá vlastní prospěch. Láska je odvaha. Láska je poznat všechny nedostatky druhého a přesto neodejít. Láska je pomáhat druhému naplnit jeho životní poslání. Zdavu se ozval mladý chlapec. Karlázy a co ženy, jak je získám. Než k sobě začneš hledat ženu, nejprve najdi sám sebe. Vroucí obětí žen patří mužům, kteří jsou schopni myslet jasně a následovat své životní poslání. Žena ti nesmí být ani vládcem, ani sluhou. Je své kněžnou, která přináší důležitou zkoušku. Pokud jsi připraven, tak ji přijmi. Ale ztratíš-li před ní svou integritu a na místo moudrosti se odhalí prázdnota a zmatek, tak neobstojíš. Pokud nebudeš mít jasno ve svých věcech, v cestě a životním poslání bude tvá žena trpět. To, jak marníš svůj život, jí bude způsobovat bolest a ona bude prolévat slzy. Opovaž se jí za to okřeknout ty hulváte, však sám se naprav a narovnej. To tvá bezúčelnost vyvolává její pláč. Chceš za to spoutat a zavřít doma, abys stvořil služku s ctností anděla? To by byla tvá největší hloupost. Odlož svou malou píchu a zamiluj se sílu její ženskosti, protože také ona je odleskem dokonalosti v tomto světě. A až najdu sám sebe, jakou ženu k sobě mám hledat? Sotva přikáže svému srdci, aby se zamilovalo do ženy, kterou milovat nechce. Pokud ale můžeš, tak hledej takovou, která se nebojí tvých nejhorších démonů a je jim stejně jako dobrý přítel připravena pohlédnout do očí a neuhnout. Te jdi po boku. Těžké to je, protože málo je moudrých žen, stejně jako je málo moudrých mužů. Mladá selka s dlouhými vlasy se znovu zeptala. Karlázy, promluvte o manželství. Jak v něm dojdu ke štěstí? Manželství? To neznám. Tam čiň podle své vůle. Jen nečekej, že tě udělá šťastnější, nebo že si tím zamkneš dnešní lásku na zítra. Zítřejší láska bude mít vlastní výzvy. A pták zamčený v kleci rychleji umírá. Zamysli se nad slibem, který dáváš. A zdali se schopnému mu dostat. Proč se chtít brát? Protože se milujete? A k čemu to je? Není snad největším důkazem vaší lásky to, jak se k sobě chováte? Zrodili jste se jeden pro druhého, abyste si pomáhali. A ne proto, abyste se svazovali v představách společného štěstí. Pracujte a proměňujte ulice světa k lepšímu. Ať se na konci svých poutí setkáte u schodů věčnosti, a zaslechnete volat, že jste prožili dobrý život. Viděl jsem, že jí ta odpověď nepotěšila. A tak jsem ještě dodal. Důležitější než manželství, zdá se mi pro tebe a tvého muže stát se spravedlivými rodiči. Ona, protože v sobě už nosila dítě, vykřikla. Ano, promluvte o dětech. Rozhlédl jsem se po lidech, kteří tam seděli, Slyšel jsem mnohé říkat, že si přejí dítě, protože až zemřou, nic jiného po nich na zemi nezbyde. Táže se jich, zdali jsou vůbec lidmi, kteří se dítě přát smí. Nemluví z nich náhodou jen potřeba nebo nějaký vnitřní svár? Vystavili už sami sebe a došli moudrosti? Protože pokud ne, tak ať si sami rozmyslí, jestli nad nimi nebudou chtít jejich děti zaplakat, když sami budou k ničemu. Viděl jsem, že největší tragédií mnoha rodin jsou promarněné životy samotných rodičů. Říkám, ať dítě raději není ničí nutností. Nemusí být smyslem všech a stejně jako nekaždý strom dá stejné plody, nekaždé dítě musí být z masa a kostí. Stovky očí se na mě upřeně dívaly. Jako rodiče jste dětmi obdarováni. Ten, který život dává i život bere, vám je svěřil do péče a proto se o ně dobře postarejte. Dělejte to správně jako moudrý stát, který se snaží svým občanům zajistit co největší míru svobody. Ovládněte touhu děti mámy svými fantaziemi a přihlašovat je do závodů, kterých jste se sami měli strach zúčastnit. Nejsou vaším majetkem. A i když jejich těla můžete zamknout ve svém domě, jejich mysl nikdy neuvězníte. Na maličké čeká vlastní cesta a v jim na ní buďte oporou. Nechte je překročit váš stín směrem, kterým je vede prozřetelnost. Buďte jim dobrými průvodci. Žijte neskažený život a učte se od nich pravdě a radosti. Staňte se vzorem lásky v dobách těžkých, a vzorem pokory v dobách dobrých. Zamyslete se, jaká bude jejich odpověď, až dospějí a zeptají se, kdo je má matka a kdo je můj otec. Před dav předstoupila Epona. Karlázy, vím, že vás cesta volá, ale ještě než odejdete, řekněte nám, jaká pravidla má pro vztahy poutník jako jste vy. Epono, dokonce i vztahy mezi lidmi mají přes všechnu svou složitost vlastní řád a strukturu. Moudrý poutník si toho je vědom a na své cestě je přijímá vždy vyrovnaně, takové, jaké jsou. Lidé mi přinášeli ovoce, víno, síry a olivy jako dary na cestu a já měl slzy na tváři. Když se rozešli, sklonil jsem hlavu a poděkoval Eponě za to, že se o mě postarala. Ona poděkovala zase mě, že se mi obdaroval ze zahrady pravdy, která mi byla zjevena. Objali jsme se jako přátelé a já tehdy opustil náručejí její pohostinnosti. Vydal jsem se na cestu do Kamaldulského kláštera, kde jsem toho roku měl znovu očistit svou mysl od prachu světa.